Nevím, jak jinde, ale my tady nepotřebujeme žádné anotace. My tady prostě přímo píšeme třídy už. Však to bylo i v tom entity framework. No. Tady se jenom řekne, že prostě odvozuješ třídy. Není to jako čistá třída, odvozuješ ji od nějakého modelu. A přímo teď tady tyhle dva řádky znamenají, že děláš jakoby nějaký objekt, člověk, který má křestní jméno a příjmení a říká, že to je Harfield, prostě řetězec nějaké délky. A tohle překlopené do databáze je prostě tohle. On tam jako defaultně dělá právě IDčko, nějaký primární klíč, tam dělá by default, ale jde to nějak změnit, hlavně nevím jak, jde to změnit. A tohle formou se jakože se píšou modely. A kromě těch základních typů, jako ty hardfieldy a nevím, integery, datefieldy a tak dál, jsou tam samozřejmě může definovat i vazby, tady třeba cizí klíč, ale stejně jak to nevím, tady bych konkrétně si vzpomínal Svatěl z těch projektů, tak tady jdou definovat one-to-one vazby, cizí klíče, many-to-many, to asi všecko. Co to teda jako znamená ten zápis model z teďka hardfield? To vrací nějakou hodnotu, která je dobrý. Ne, to definuješ jako by sloupec v tabulce. Říkáš, no to, že, jak, že rozumím, měla... co to jako dělá, ale jako, já nevím, co to znamená ani v tom Pythonu, takže... No tohle je popis, prostě jakoby tohle se překlopí do popisu tabulky. A říká, že ta tabulka bude mít tři sloupce, a ty tři sloupečky budou jako varchar, nebo jak se to jmenuje, teďko nevím. No, ale já jsem spíš myslel, jako, že tak definuji nějakou třídu, no, která se jmenuje musician. No. Má to, co je v té závorce, to je co? To je jak nějaký... Tam jsou potom nepovinné parametry, tam jsou nějaké povinné a nepovinné parametry. To je jako, že to dědí? Myslíš jako, že... Já nevím, co to znamená v tom jazyku, víš? Tuhle první závorku myslíš? No. Jo, to je jako, že od čeho odvozuješ, to je extent, asi u vás. Jo. V té závorce uvedeš jakoby toho předka. Pak definuji property. Property je atribut tady. No, to jsou prostě ty, jakoby, jak kdyby proměné uvnitř třídy. No a to rovnítko, to znamená co? To rovnítko? No. To je jak kdyby u vás dvojtečka, nebo v JavaScriptu by to byla dvojtečka. Že prostě tohleto je... Takže tím přiřazuje hodnotu. Ne, tady definuješ, tady definuješ jako typ. Ale ne, že to je přiřazení hodnoty. Jako je to přiřazení hodnoty, ale v kontextu toho ORMka nebo tak... Jo, mě bude zajímat, co to je bez toho kontextu toho ORMka. Jakože to je... Jo. To je taky dynamický jazyk. Takže ty tam dostaneš něco jako field, jako nějaký objekt. Je to tak? To je, jo, model z Harfield je taky nějaký objekt a tímhle tím zápisem říkáš, že křestní jméno je jako řetězec, maximálně dlouhé 50 znaků, tady píšu. Jo, tak jakoby tohle formou se definuje jakoby model. To samé, jak jsme se bavili o těch anotacích, nebo možná o tom mapování v tom YAMLu, je tohle jakoby alternativa téhož. A potom máš jakože, když definuješ nějaký atribut v názvosloví toho Pythonu, tak říkáš právě, jakého typu je. Je Harfield, Intfield, Floatfield, Datefield. Jo, zase jsou různé typy. A potom v závorce máš uvedené parametry a někdy jsou prostě, některé ty typy mají povinné. Třeba tady zrovna ten Harfield říká, že musíš definovat, jaký je maximální délka toho řetězce. Třeba Textfield je obecný. Tam to by byly prázdné závorky. Je to různé. Třeba Datefield. Ano. Potom v album.artist bude ten musician? Jo. Tímhle definuješ, můžeš si definovat cizí vazbu, buď to, že definuje, že tam zadáš přímo, že říká, že cizí klíče na jinou třídu, což je takový tenhle případ, ale někdy se stane, že potřebuješ dělat vazby jakoby napříč jakoby nějakou koštější aplikací a můžeš je tam uvádět i v podobě jako řetězců. Že uvedeš jako normální uvozovky a řekneš, že model, na který ty referencuješ, ten cizí klíč, je úplně někde jinde a vytečkuješ si, v Django funguje, standardně to nesouvisí, nebo Django, v Pythonu funguje, když importuješ nějakou třídu, tak říkáš, z kama importuješ něco. A je tam taková ta tečkovací konvence, že prostě si vytečkováváš cestičku nějakou k nějakému popisu v nějakém souboru a z něj si naimportuješ konkrétní objekty. A tohle vytečkování, tohle normálně někde v nějaké struktuře na file disku je někde adresář Django, lomeno, db, lomeno, a pak je tam spousta nějakých souborů a ty si konkrétně třeba ten db, já nevím to z hlavy, možná, že db je konkrétně soubor a v něm je nějaká klása models, tak si jako naimportuješ.
A stejně tak můžeš si jakoby tady vytečkovat, namísto, že bys tady měl musician, tak tam dáš řetězec a vytečkuješ si tam jakoby cestu k popisu class, nějaké prostě, já nevím, co by to mohlo být, příroda, nature. No, vytečkuješ si prostě k nějakému jinému objektu tu cestu a máš ji jakoby k dispozici. Ale jako to konkrétně, jaké parametry to potom má, to záleží na tom konkrétním typu. To tady možná bude popsané dál. Ano. Vrátím to zpátky. Bylo nějaké saveování. Save? Save, no. Save je to samé, co u vás je ten persist? Jo, ale když to ukážeš, jak jste... Jo, počkej, já se podívám, jestli tady někde to náhodou není v menu. Počkej, tady se podívám, tady na kraji je v menu. Jestli tady náhodou nebude, možná, že bude lepší se tomu save do... Tady jsou atributy. Tady. Ten příklad, myslíš? Je. Jo. Je tady, jo? Jo. Tak tohle to třeba, takhle, tak tímhle způsobem vznikne jakoby nový záznam v tabulce. Ty si řekneš, že máš tu třídu, person, která ti popisuje ten model, a v konstruktoru, to znamená, že tady se neuvádí nějaké, já teďko nevím, jestli v JavaScriptu je new, já teďko ani nevím z hlavy. No, teďka už na neštěstí, jo. Jo, a v PHP je new. No, tak tady se nedává new. Tohle to je normálně jako vytvoření nové instance podle nějaké třídy. Takže vytvářím nového člověka a hnedka v závorce mu řeknu ty parametry jakoby do konstruktoru a to jsou vyjmenované ty atributy toho popisu, který byl tam někde výše, jo. Že prostě, vlastně to je tady. Tady jde vidět. Name a shirt size, takže on mu tady hnedka říká, hele, budeš se jmenovat tak, máš tričko velikosti L. A tohleto vytvoří jenom v paměti nějaký objekt. Furt není ještě databázi a save je to samé, jak u vás persist. Je to prostě uložit v databáze. Takže i tady je možné psát testy, aniž by si ten jako, měl nutnost ukládat to někde do nějaké databáze. Můžeš si s těma model, můžeš si dělat instance, můžeš na těma pouštět nějaké jejich metody, aniž by to bys měl povinnost, aby to fyzicky existovalo v nějakém záznamu pod tebou. Ale to spíš jako active record, jakože prostě... Ne, zkoušej na mě najdi jako cizí slova, jako... No ne, že se ten řádek umí sám sebe uložit. Jo, no, jako active record je o tom, že ten řádek jako má tu možnost save. Jo, a tak jo, třeba jo. V tom unit má work máš jakoby něco, jo, do čeho jo, to jakoby jo. Dáváš. Tady potom, jak je ten popis té třídy, tady na začátku někde bylo. Tak mimo to, že se tady dá popsat prostě ty atributy, co jsou vlastně sloupečky v tabulce, tak tam jdou definovat jakoby metody, které potom dělají nějakou logiku nad tím jedním objektem. Můžeš tam mít nějakou složitost, která ti ve výsledku vygeneruje to, že nějaký sloupeček v tabulce má jednu z pěti hodnot na základě jako výčeho, jako. To je prostě na tobě. Ale můžeš si definovat v té třídě metody, které můžeš spouštět potom v té instanci a ona dělá nějakou logiku. Ale je to jakože ve vztahu k té jedné instanci, k tomu jednomu řádku. Jo, to možná někde bude dělat dál. Můžu se ještě zeptat. Ano. Tady se je p.tečka shirt size. Ale shirt size není string, to je nějaký hard field. Je to tak? Je to string, hard field. Ne, to je vše pod tím, ale shirt size. Já, to je tam. Tohle to ti vyprintne hodnotu. A tady máš definované, že shirt size je hard field. Tak, je to hard field. Což je string. To je string. Počkej, to je string. Hardfield je hard, ale že v shirt size je teď nějaký objekt, hardfield, správně? Ne, to není objekt, to je normální řetězec. Jak se ten Python dozví, že tam má... Jako, ptáš se na to, jak se Python dozví, že konkrétní atribut je buď to nějakého typu, nebo nějakého... No. Obvyklejší je, že ty atributy jsou ty jednoduché typy. Čísla, řetězce, floaty. A pouze pokud jsou to vazby někam ven na jiné objekty, znamená ten cizí klíč, many to many, nebo one to one, tak ti to vrátí objekt. Jo. Jako, to chápu, jo. Ale jak se Python dozví, protože jestli je model.hardfield, teď s tady těma parametrama, nevrátí, co mi to vrátí? To nevím, co to konkrétně Java vrací, to nevím, jako do internosti nevím, asi, ale... Asi nebude string. To je popis. On tohle to není jakoby přímo... Že to je volání metody, ne? Je to volání, je to vlastně... Udělat to instanci z třídy Hardfield. Tak, výborně. A jak to, že když si ji vyprintím,
Jako, že mi to vyhodí alko. On má v každém tom popisu toho atributu, tam vevnitř, každá ta model stečka něco, má v sobě metody, jak přemapovává nativní Pythoní typy dovnitř do databáze a zase naopak. Takže to, že řekneš, že Harfield, že shift size je Harfield, a tady ještě v tomhle případě je to takové trochu zesložitěné, že mu dáváš ještě omezení, že můžeš vybírat jenom z nějakých voleb, to znamená S-ko, M-ko nebo L-ko, tak on to vevnitř, v popisu té třídy Harfield má jako nadefinované, že je to řetězec, jednoznakový, to tam je, v tom parametru, a má jenom tyhle tři hodnoty. A on to přemapuje do toho MySQL, Postgresu nebo Microsoft databáze, co pod ním je, do patřičného typu, použít do toho sloupce, a když to potom zase zpátky čteš a printuješ, což je tenhle případ v tom případu do něco níž, tak on zase ví, jak to přemapovat do nativního Pythoního kódu. To chápu, ale jak to, že když printuju něco, co je objekt, že mi to vyhodí string, řetězec. To je právě daná tím mapováním. Ty si říkáš, že to je string, jako to není objekt. Tady si k tomu nestavíš, jako, že to je objekt. Objekty mezi dvěma entitama jsou jenom v případě, že to je nějaká vazba. Já chápu, ale já to myslím jako interně. Jo? Je to model.harfield. Takže ten, jako je to prostě Harfield, je to objekt. Takže když v Pythonu vyprintím objekt, proč mi to nezařve? Hej, ty si můžeš, nevím, jak je to v jiných jazycích, ale v Pythonu si můžeš definovat, jak se objekt bude tvářit, když ho budeš printovat. Nevím, jestli to přímo takhle je implementované, ale v Pythonu v každé třídě můžeš mít nadefinovanou metodu Unicode, Unicode, a v ní vevnitř máš nadefinované, jak se má jako navenek tvářit. A má třeba něco jako metody int a podobně? Ne. Jak to bude pracovat s číslem? To je Unicode. Prostě když, jako ten, když děláš print jakýkoliv objekt, tak si můžeš nadefinovat, jakým způsobem ono se bude interpretovat a očekává se, že to vrátí Unicode, což je jakoby řetězec v Unicode. A co když tady to použiju třeba 1 plus třeba person.age, jo? Co to udělá? U čeho? Tady v tom Django. Jo? Age bude integer column, což je objekt, a když dělám 1 plus, co to udělá? On to z toho udělá první string a pak to přitituluje na... Já nevím, jak to přímo má, že jako naimplementované jako v sobě, protože tady jsou jako víc konceptů, tak se třeba jsem začal tím, že popisujeme nějaký model a ten model má nějaké atributy, což je jakoby trochu detailnější, jako zase nějaký záznam. Já úplně nevím, jak oni to mají naimplementované, ale kdybys konkrétně ty chtěl, že máš model, máš popsaného člověka, on jako atribut má věk, a máš nedefinované, že ten věk je integer, a dáš print ten věk, tak ti to vyprintne jako číslo. Když uděláš, jakoby, že k tomu věku přišli třeba desítku, tak opravdu přišli desítku, opravdu to jako zvedne a tohle, a při saveu ti aktualizuje databázi jako tak, jak bys očekával tu hodnotu. To on udělá. Jako, jak je to vevnitř teda? Jak je to vevnitř? Si budeme se nastudovat za domácí úkol. Už se bude do zdrojáku. Já právě nevím, jak je to třeba udělané u toho, vy třeba nemáte, když si jakoby dostaneš k nějakému objektu, nějaké entitě, máš tam, nevím, jestli ve vaše, to nebude atribut, ale property u vás, když tam bude číselné property, tak můžeš k ní přičíst nějaké číslo? Jasně, můžeš, jenomže tam je to, že v obou případech my to máme definované v anotaci nebo někde bokem. Ty tam máš vlastně objekt. No. Hodnotu, jako je... No, jako, a teď najednou jenom k tomu přistupuju, že to popisuje, a to je ta správná hodnota. Jenže tohleto je jenom popis třídy, tohleto, Ty tam nevidíš to jako new, že jo? To já nevidíš, to je, no přesně, to je jenom popis třídy, tohle ještě není nic, co to bylo. To je popis třídy a z toho ti... Statický popis. Teprve tohle udělá jako tu instanci, se kterou já pracuju. A tohle jenom je jakoby popis... Tohleto je alternativa vaší anotace. To je definice těch atributů, těch property. A jak Python potom čte? Python je boží, to je magický celý od začátku do konce. Hej, ale já možná se posunu dál. Já si myslím, že... Já se nastuduju. No, za domácí úkol a pak příštítka. Ale jako, Berti, asi máte, jako, stav se k tomu, že... Takže to je konstruktor prostě. Tenhle ten zápis, počkej, tady zase jsem zmatený z toho ovládání. Tenhle ten zápis, který je tady, ani na ten širce se vykašlete, nebo já to vyruluju trošku víc. Tady toto. To ty tři řádky jsou jakoby synonymum toho, že jak já teď nevím zase, v kterém z těch čtyř věcí, které si představoval, to bylo, ale
byla nad tím taková ta anotace. Já to chápu. A tyhle ty věci tam byly vyjmenované. Trošku jinou notací, ale bylo to úplně přesně to chápu. To je to samé. A přímo já na musician jakoby nešahám v tom kodu. Já dělám instances. To je popis třídy. A třída má tady ty property? Můžu si napsat musician.firstname? Můžeš. Nebo jako do instance můžeš. Do, ale bez instance jde to? Staticky? Čekej. Myslím si, že jo. Tak potom už to chápu. Myslím si, že jo. Jo. Ale potom, kdyby se takhle na to šáhl v té, jako takhle napřímo, přes tu klasu, tak každá odvozená instance potom bude vidět tu změněnou hodnotu. Jo, jako, lidi nechci změnit, mě zajímá, jak to dělá uvnitř, takže už to možná tuším. To bylo nám lehce, jakože jak se definují modely, tady to je vlastně zopakované, str je starý Unicode, to je ono, to je jako, jak se navenek jako tváří ta třída, nebo ta instance, když ji vyprintneš, to je takhle nezajímavé tady, ale tohle to už tam bylo zmíněno. Když chceš vytvořit jakoby udělat insert, nebo chceš vytvořit ten nový záznam v té tabulce, tak máš prostě někde popsaný nějaký objekt blok, který byl tady někde výše, ale je to jako synonymum, co jsem někomu ukazoval s tím person, a do závorky v podstatě uvedeš nějaké hodnoty a jakmile zavoláš save, což bylo vlastně ten persist v tom PHP světě, tak se udělá ten insert do databáze. To je on. Pak je tady někde určitě asi nějaký select, který bude. Tady je update v podstatě. Máš už nějakou instanci, bracket .name, s čím si dostaneš té property nebo atributu, změníš nějakou hodnotu, pak zavoláš se, tak to vlastně vyvolá update databázi. A tady už je jakoby dotazy nad nějakým setem. Říká, že se dotazuješ nad záznamama typ, z modelu entry. V podstatě ty modely, které tam jsou, tak jsou jedna ku jedné vůči tabulkám databázy. Co model, to tabulka. A já tímhletím zápisem říkám, dělám dotaz nad tabulkou entry, a zajímá mě záznam s primárním klíčem, který se rovná jedničce. To je jako takový stupidní, úplně jako taková stupidní ukázka, která se v praxi až tak moc často nepoužívá. Spíš hledáš něco podle jako atributu, které znáš. Najdi mi v blogu záznam, který má ve sloupečku name hodnotu to chedar talk a on ti ho vrátí. Kdyby tam našel náhodou jako víc, tak ti vrátí nějakou chybu, protože řekne, ale já ti nemůžu jednoznačně vrátit ten objekt, protože jich tam je jako get třeba, to nejde. Tak pak se vymění tady ten get za filter a tam jakoby dopředu ty si jako konstruuješ ten dotaz, takže víš, že si zeptáš na objekt, který je jakoby unikátní nebo který se tam může vyskytovat ve více variantách, tak by si get nahradil za filter a on ti vrátí jako seznam 5 objektů v tom případě. A nějaký jako left join, right join děláš? Joinování tam se dělá přes, čekaj, to bylo někde možná tady. Retrieving, to jsou všechny, vrátí všechny objekty v tabulce. Přes filtrování si určuješ, vlastně definuješ podmínku where a mimo jiné si definuješ právě i když to chceš jako joinout s nějakou jinou tabulkou a využívá se tam, zkusím najít, jestli tady jde. Tady je taková speciální notace, že v tom filtr vlastně je where, SQL no, světě. A ty tady říkáš, vrať mi všechno, co má jakoby ten sloupeček headline a ty tady je potržítko, dvě potržítka, ne jedno. A když tam jsou dvě potržítka, tak je to něco speciálního. A ty tady jsou nějaké klíčové slova. Starts with je vlastně like SQL. To je jakože no, like... Starts with není úplně, jo, like a na konci je no hvězdička. A na konci je hvězdička. Takže hledáš jakoby fulltextově v úzovkách headliny, které začínají na what, jo. A podobnou notací ty se jakoby dostáváš i k vazbám, které jsou v tabulkách, které jsou jinde. Když budeš mít model nadefinovaný, že to je knížka a má nějakého autora, což je cizí klíč do nějaké jiné tabulky, tak můžeš dát filtr, autor, potržítko, name, rovná se něco a máš jakoby dotaz přes jakoby druhou tabulku vedle. Ještě jednou, jak to uděláš? Uděláš potržitko, prostě myslím. Potržitko. Tam jsou ty dvě potržitka za sebou. Oni jakoby oddělujou tak nějak logicky. Můžeš mít normálně v názvu atributu nebo property, můžeš používat potržitka, jak chceš. Ale většinou používáš jenom jedno. Ale kdybys tam náhodou, ty si používal atribut, který má v sobě dvě potržitka, tak máš problém. Ale to se normálně nedělá. Jako normální lidi to tak jako nezapisují a oni ví, že prostě je to použité pro nějakou speciální případ, takže to se využívá k tomu. Třeba u datumů, tady se říká, že hledáš
filtruje všechny záznamy, které mají datum, potožitko, potožitko, přichází něco speciálního. LTE znamená less, than, or equal. To znamená, že jsou menší nebo rovní dnešnímu dnu. Takže tímhle si jakoby filtruješ jako všechny záznamy, které odpovídají nějakému datu. Jo, takže tady se to řeší prostě jednak na úrovni toho, že ty si vždycky řekneš, nad čím operuju, tečka object, to tam je vždycky, tečka, ale jako buď get, šáhám na konkrétní jeden objekt, filtr, očekávám nějakou sadu a pak v závorce vyjmenuji vlastně tu podmínku a v té závorce, v definici té podmínky, můžeš tou notací, tou dvou potržitkovou notací si nějak přesně specifikovat, co potřebuješ nad konkrétním sloupečkem. Jestli se to joinuje do nějaké jiné tabulky, nebo jestli se to jakoby v případě těch datetimeů jako dělá nějaký range, to už záleží, co potřebuješ jako složit. Pak, až se ti to něco vrátí, tak samozřejmě to se ti vrátí jako nějaká kolekce, takže můžeš říct, že se ti zajímá jenom pět prvních, to je vlastně limit pět tohleto, to je jako ekvivalent. Takhle se v Pythonu píše, je to obecně zase, jakmile máš nějakou kolekci, tak definuješ from dvojtečka to, takže... A nevrátí se ti všechny, co vyšší máš, třeba 10 milionů. Když to uděláš takhle, tak on to udělá s tím limitem, ten skvělý dotaz. On ten engine to jako pozná a on to jako udělá s tím limitem. On to je totiž taky lazy, ono to vykonává vlastně až ve chvíli, kdy ty tam jako řekneš, že s tím chceš operovat jako, on tam pozná ty hranaté závorky, kdy jako mu naznačuje, že nad tím budeš nějaký iterovat nebo tě zajímá nějaký subset, tak v tu chvíli on to teprve začne vyhodnocovat a už dostane tu nápovědu, že vlastně tě nezajímá celá kolekce, ale jenom pět prvních, takže je provede. Co to ještě je? Tak pojedu. Tady jsou právě ty vazby. Blok, potržitko, potržitko, name. Tady třeba blok odkazuje na nějakou jinou tabulku a potržitko, potržitko, name říká, že v té jiné tabulce je atribut name a já chci, aby se roznal pítl blok, tak mi vrátí všechny objekty, které to takhle mají. To jsem říkal před chvíličku. Čte to celý ty řádky, nebo to čte jenom to, co potřebuješ? Jako ty celé řádky myslíš? Ještě načítat tu entitu? On zkonstruuje dotaz. On prostě ale jako udělal na tom hvězdičku, nebo to nějak jako... Já myslím, že tam udělal normálně, zkonstruuje prostě podmínku s tím varem, tak jak to máš taky zaznamenané. No, ale jestli to načítat jako celý ten řádek. Celý té projekční části. No, nebo jestli to... Já myslím, že to zužuje. Že se neptá, pokud by ta jiná tabulka měla 50 sloupců, jestli se nám... Teďka mi nejde o jinou tabulku, jde mi o tu jednu. Prostě chci načíst všechny autory, prostě jako všechny ty entry, ale jako mám v tom třeba jedno megovej... Tak to nevím, jak prostě. To dělá, to nevím, jak to dělá to entry, to netuším. Já setkal se s tím, že jsi tam měl třeba nějaký jako v databázi uložený. Tak to záleží, ale jestli chceš vrátit ten, celý objekt, anebo chceš vrátit z něho nějakou jinaký subset, jenom třeba jméno, no. Tak asi tam bude něco, jako, že tak stejně jako ti musí vrátit nějaký, musí ti vrátit prostě jenom, já nevím, sadu men, tak pole nebo set men. A to by potom mohl poznat. Když to nebude štít, aby ti vrátil celé ty entity, tak ti nevrátí. Tak je musí jako... To by pravděpodobně, jak se tam omezuje jakoby vlastně ten... Dokážeš říct, že z těch autorů chceš jenom jméno? Jo. To se ptá, to můžeš. To možná bude někdo vidět dál. Jo. To je ještě takové zajímavé, jak se konstruují třeba, nevím, v těch jazycích, co jste vzpomínali, kluci vy. Když chceš dělat nějaké složitější and, or, jako nějaké výrazy, které budou v tom veru, tak tady se nám to používá zase nějaký objekt Q a skládá se to tak jako, to je taková jako nehezká syntaxe, to používám jako celkem nerad, ale jako je to cesta, jak se k tomu dostat. Prostě zase, nad kterou tabulkou operuju, chci si vytáhnout jeden objekt, který splňuje nějakou podmínku, která je definovaná v té závorce a tady vevnitř říkáš přes ty Q objekty, že chceš otázku, která začíná na who, to platí, to je jako svaté a potom tahle ta podmínka je už taková jako variabilní a musela být publikovaná v tady tomhletom datu, nebo v tomhletom datu. Jakože máš dva nějaké výrazy, ale přes ten Q objekt můžeš mezi nima dávat tu trubku, což je OR, nebo jednoduchý AND, ampersand, a dělá ANDy. Já nevím, jak moc dobře nebo špatně se to konstruuje v tom právku, jestli tam asi tam uvedeš řetězce nějak, že uvedeš ten VR jako ve formě řetězce nějakou dlouhého. Jako teď se ptáš na který když bys chtěl databázových. No
No, no, jako jestli tam máte jakoby výrazové prostředky na to se jako takhle doptat, jako přes Andy, Ori, přes nějakou složitější logiku. Krom lidma všude. Jo, jo. Tak tady se to dělá prostě takhle. To, tohle to vlastně, tenhle ten dotaz se přeloží takto. Jedině přes ty dvoupodržítkové věci, co jsem vzpomínal předtím. Jinak myslím si, že ne. Potom jako delete je zase, když máš ten objekt, to je ten váš active mapper, že prostě jak máš objekt s zvlášením delete, tak prostě se mázne z té databáze, to je celkem jasný, ale ještě ukážu, tam byla ještě taková sekce jedna, nebo jich tam je víc. To jsou takové základní operace. Ale pak tam jsou ještě jednak mezi modelama jako vazby, ale třeba ty migrace, to jsem vzpomínal, jenom to připomenu, že jsou tady nějaké, já zase nevím, jak to v tom PHP funguje, ale s Django od začátku máš, jednak je to nějaký framework a on by default má konzoli, kterou když si spustíš, tak můžeš jako z terminálu ovládat celou tu svoji aplikaci. Máš přístup ke všem datům, ke všem modelům, ke spoustě věcí, konfiguracím, které tam máš jako zadefinované. Ten máš, tomu říká REPL, že jo? Jo, REPL, no. A on je i v Pythonu, ale prostě v tom Django je, že si ti tam jako primárně natáhnou všechny ty vazby, které potřebuješ. A z příkazové řádky můžeš volat prostě z nějaké jednotky příkazů, které souvisí s databázema. A třeba tady ten make migration je příkaz, který právě rozpozná rozdíl mezi stavem modelu v nějakém předchozím stavu a tím aktuálním a vygeneruje z toho soubor na nějaké cestě, on ti řekne na jaké, a ty pak do něho můžeš vlézt. A pokud on sám detekuje, jaké změně došlo, tak je schopný tam dodat všechny ty konstrukty, které jako způsobí to, že se stavu A se dostane do stavu B a pak to jenom tím druhým příkazem, nebo tady zobrazeným prvním, migrate, to jakoby aplikuješ a spustíš a ono se to stane. A nebo, když tam není žádná změna, tak ti ho vygeneruje prázdný a můžeš si tam jakoby dopsat nějakou svoji logiku a to se právě používá při těch datových migracích, že se ti prostě nemění schéma, a nějak se ti změnily data vevnitř. Takže ze stavu A do stavu B, ale jako ne na úrovni schémat a na úrovni těch řádků, těch dat, které jsou tam uložené. A dřív to byl jakoby projekt, který byl bokem Django a oni ho takovou zakomponovali, že jako v tom kódu. A je to užitečné. Hej, ale tohle jsem si vlastně vzpomněl. Jsem vám chtěl říct jednu jako praktickou zase věc, kterou teď řešíme v práci. Ty databáze, nebo ty databázové migrace jsou pěkně náhodnouší. Pokud se tomu můžete vyhnout, tak se tomu vyhněte jak čert, jako, ne, jak upír česneku, tak. Protože je jako složité celkem. Když nějaký systém jede, my třeba řešíme prostě, že ten systém jede nějak dlouhodobě a prostě pořád do něho teče nějaký proud dat. On se to pořád zpracovává. A vlastně každý výpadek, každá nějaké zastavení je problém. Protože prostě něco uteče. Teď navíc my používáme nějaké ten Docker a ten CoreOS, který prostě vám jakoby umožňuje spouštět kontejnery nebo nějakou funkcionalitu kdekoliv, prostě v nějakém klastru a vy vlastně nemáte ani jakoby možnost říct, teď to spust na mašině A nebo B nebo C. Ne, on to prostě vezme a podle nějakého algoritmu, který ani nevím, jak funguje, to prostě rozjede na některou z těch třech mašin, takže ani nevíte, kde to přesně se rozjede. A v tomhletom prostředí a s tímhletím typem úloh je prostě problém, když se mění databázové schéma. To je úplně na hovno. Protože obvykle my tam máme situaci, že je nějaká funkcionalita zapozřená prostě do nějaké služby a s ní komunikují nějaké další, buď to přes nějaké rozhraní, to je tam lepší případ HTTP, anebo napřímo, že třeba využívají nějaké interní jako vazby na ten databázový model a podobně. A ve chvíli, kdy měníte schéma, to třeba Postgre, u určitého typu migrací se dostane do nějakého deadlocku. My to řešíme prostě dnes, nebo dnes a denně. My řešíme to poměrně často, že prostě na to, aby jsme udělali spolehlivě migraci, to znamená přesun schématu ze stavu A do stavu B, pro nás znamená zastavit tu samotnou službu, všechno okolo ní, provést tu migraci a potom se všechno najet, což je samozřejmě v důsledku potom výpadek. A nemáme to zatím jako zrealizované, ale na základě zkušeností, které s tím prostě máme a jak to prostě drbe se, tak nám přijde jako lepší varianta, že aplikační kód je schopný pracovat v podstatě s kteroukoliv verzí toho, té funkcionality, dokáže se s tím sám nějak vyrovnat. To znamená, já nevím, jak se to naimplementuje v konkrétním jazyce, asi tam bude to mít nějaké ify nebo něco, ale
tohleto pro ten, náš use case, že prostě chceme zajistit jako co největší dostupnost, minimum výpadků, tak kdyby jsme neměli migrace, tak máme mnohem jednodušší situaci. Takže sice je fajn, že ty migrace už jsou jako popsané, je dobré, že to do toho Gitu je to vlastně textový zápis, dá se to prostě verzovat, aplikovat, když dělají víc jedné věci, tak se to stáhnou, aplikují, jedou dál. Tohle všechno funguje. Ale jakmile to jakoby v kontextu něčeho podobného, co teď třeba řešíme my, tak migrace jsou pěkně na hovno. Jako. A nevíš, v jakém případě vám k tomu redlogu dochází? Jakmile v modelu je nějaký cizí klíč, tak je 100% že se to stane. A nemusíš měnit tu migraci, nemusíš měnit v tom provázaném modelu. Měníš ji třeba v tom jakoby mateřském. Měníš tam třeba přidáváš nějaký nový atribut. Tak jakmile ten model obsahuje cizí klíč, tak tam je velká pravděpodobnost, že se to nějak toto. Takže ty jenom přidáš políčko někde, kde je cizí klíč, takže vlastně je to jenom alter add kolum a na toto. A Postgres se vidí jako. No, on prostě tam je nějaký debug, že on prostě čeká, dokud všechny celky, tak nad ním jednou nedokončí. To ale... je spíš o tom, že do něho pořád někdo nedosuje. No, on je pořád dotazovaný, on jako se nikdy nedočká toho stavu, že by to mohl udělat. Já nevím, jak tam přesně vevnitř je udělané. Ani si myslím, my to máme vysledované pro nějakou jednu situaci a nevím, jestli to je ta příčina, je ten furignuke, to jako způsob. Já nevím, to fakt jako netuším. Ale prostě vždycky, když děláme migraci, se podíváme a pokud ten model je jakoby sám za sebe, tak víme, že to tam prostě můžeme dát a projde to. Ale jakmile tam je cizí klíč, nebo nějaká prostě pasba, jakákoliv ven, tak už radši zastavujeme, buď to s to lajznem a většinou to nedopadne, anebo prostě to pozastavujeme, uděláme a to zase nahodíme. A je to jako nepříjemné hodně. A nevím, jak se to řeší jako normálně. Tak je ještě parádní, že když se bavíš o... Jako když tady tenhle ten problém, že se ti v čase mění databázové schéma, dáš ještě do kontextu toho, že děláš jakoby službu, která jede přes více počítačů, teď se k tomu stavíš jako nějakým jepicím, které prostě vznikají, objevují se, nevíš, že ta služba jede, jsou nějak mezi sebou provázané, už to je takové trošku jakoby provázanější, tak ty migrace, to je fakt osy na zadku, jako to je strašně nepříjemná věc, která potřebuje nějaké speciální zacházení a ty si nemůžeš dovolit stopnout a nastartovat službu a v rámci ní si nějak migraci pořešit, protože nikdy nevíš, ty nevíš, kolika tí kopiích ti ta tvoje služba jede. Jsi právě v jedné a můžeš to dovolit, protože ti nevolí někoho jiného, ale nevíš, jestli ona není restartovaná a ona by aplikovala nějakou migraci a okolo ní pět služeb, které počítají s nějakou starší verzí a ne s novější. Je to strašně, jako se to potom jako zesložituje celý ten systém. Asi kvůli tomu vznikly ty bezchémové databázy. A to není ani, no, jako asi možná jo, já nevím přesně, co byla příčina, ale jakože migrace jsou fajn, je fajn, že jsi to dostal do bodu, kde to možná nějak popisovat a je to jakoby v textovém zápisu, já si to mám rád, ale využívám to u malých projektů, u kterých vím, že to běží právě jednou a je to nějaký pidi web a nezáleží na tom. Ale ve chvíli, kdy to je něco složitějšího nebo nedej bože přes více než jeden počítač, tak je z toho hrozný bolé hlav. Jako. Já myslím, že jakoby to je o tom, že vlastně si nemůžeš, že si nemůžeš dovolit jako verzovat, říkáš, že verzovat aplikace to. Jakože to bys tam, jak bys to chtěl řešit, jako kdyby... Já jsem nepochopil to tvoje řešení. Kdybys měl dvě verze aplikace, která pracuje, verze A pracuje s nějakým stavem té bázy a verze B pracuje s tím, že tam je o jeden sloupeček víc. Umí prostě vracet třeba věk člověka. Tak by bylo fajn, kdyby verze B byla připravena, nebo to je ten jednodušší případ, spíš naopak, že verze A má věk a verze B si rozhodne, že ho odstraníš. Takhle, to je lepší příklad. Odstraníš nějaký sloupek. Tak by bylo fajn, kdyby verze B tvého kódu počítala s tím, že to políčko s věkem tam může, ale nemusí být v databázi, aby nespadla na tom, že si přímo šahá na nějaký sloupeček nebo nějaké data, které víš, tam jsou, ale aby se mrkla. Jo, nemusí to tam být, když tam nebude, tak vrátím prostě non, nebo nějak to ošetříš, anebo vrátíš tu hodnotu, kterou tam najdeš. Tohle to je lepší varianta. Že ten aplikační, prostě. Že ten aplikační kód si to nějak hlídá. Jako pro nás by to bylo lepší, protože by nám to nespůsobovalo takové to zasekávání se. Že nesletí prostě. No. A co když držíš zpětně kompatibilní databáze a prostě nic nemážeš, jenom přidáváš? No, to by bylo taky asi řešení. Když nic nemážeš, no, tak ten Postgres tě... Jakoby, jako ono to není jako... To nenechá přidat. Jako. No, je těžko říct, to je, asi se jakoby dohadujem.
Jako, rozumíš, jako není zlaté, jako, mně se třeba nelíbí to, že ti v tom aplikačním kódu bobtná něco, co už vlastně jenom historicky držíš, to je prostě potom nepřehledné, špatně se to udržuje. V momentě, kdy tu migraci dokončíš, tak potom můžeš tady tohle z toho spamu už vyhodit. Můžeš, ale zase... Jenom za čas to prostě vyčistíš od tyhle ty hrůzy. Přesně tak, jednou za čas to musíš nějak udělat, ale musíš si to nějak zprocesovat. Jednou to řešíš v nějakém tom fakt větším kontextu, tak jako každá manuální práce bolí. Ale jako zase zpětně po nějaké zkušenosti, jako mi přijde, že některé věci je lepší vyřešit manuálně. Že prostě si říct, že prostě jedno za půl roku je nějaký takový úklid tohoto typu, normálně se napíšu manuální jako migrace a ta infrastruktura, která ti běží, tak si uděláš její kopii někde bokem, uděláš si tam prostě ručně, co potřebuješ a pak to přes nějaké routování DNS přepneš tady a zase jedeš tím režimu, že prostě aplikační kód si udržuje. Ale chce to nějakou disciplínu nebo mít nějaké procesy v té firmě, aby to jako fungovalo. My jedeme na těch migracích, těch služeb, ale jako jsou s tím trouble, no, prostě není to úplně dobré. Ale to není problém migrací, to je jako zase v kontextu fakt toho, co my děláme, že to neřeší ten, nebo nepomáhá nám to, spíš nám to jako komplikuje práci. No, a tak už jako nebudu asi dál pokračovat, protože stejně bez tak už já nevím kolik hodin, ale jenom, že v tom Django třeba jdou pokládat i syrové dotazy, že když prostě si nejsi schopen se vyjádřit tím ORMkem, které Django má. A ono, myslím si, že není tak bohaté, třeba jak jste říkali v tom, ten poslední to bylo Doctrina 2. Myslím si, že to není úplně tak bohaté. Jako, asi se tomu blíží, máme tam taky fixtury, máme tam taky, jakože můžeme si definovat metody na úrovni řádku nebo tabulky, jsou tam jako nějaké, asi by se to hodně blížilo, ale nevím, jestli do takových detailů, tady to je jak kdyby trošku přizpůsobené k tomu, že to je vlastně jenom nástroj, jak si vytáhneš data nějakým způsobem a pak je potom přímo nějak ukazuješ uživateli přes nějaké view, šambory a tak dál. Není to jakoby decoupled nějaký nástroj, který jede bokem, který pokrývá co největší množinu operací nad SQL a ty to jenom využíváš. Umí to jako hodně, ale ne všechno. Když to neumí, co potřebuješ, tak můžeš šáhnout třeba na to raw SQL, což je vlastně jenom způsob, jakým ty můžeš říct, že ten dotaz tam zadáš jako řetězec a on ti to vrátí jako seznam nějakých, u vás asi pole, by to bylo pole nějakých záznamů a v tom nějaké slovníky nebo nějaké datové typy. Co jsem neřekl, tady v tom query setu, nebo v tom dotazovacím jazyce, ty když podáš nějaký dotaz, tak tam můžeš říct, že tě zajímá třeba jenom konkrétní sloupec z nějaké tabulky a že to nemá vracet jako objekty, ale že to má vrátit opravdu jako seznam integerů třeba, což je možná něco, jak ty si vzpomínáš, že můžeš jako tam detečnout ten, nevím, jak se to jmenuje. Ne, toto ne, ale taky to tam jde, že člověk neví, co bude dělat. Jo. Nevšimu. Prostě vytáhneš si jenom v určitý kontext, třeba já dělám dotazy rád tím, že nějaké IDčko je in nějakého setu, tak udělám dva dotazy po sobě, že si první prostě vytáhnu nějakou podmínkou něco a vrátím si jenom integery a v druhé to prdnu do toho, jakože do druhé tabulky, že hledám jenom záznamy, které splňují tady ty IDčka. A tak to až bytečně pomalé, uděláš dvakrát dotazy. Uděláš dva dotazy, ale zrovna toto je... Ale to celkem rychle, jako... Krásné řešení vysokého offsetu. Jako, já nevím, jako je, tady nejdou udělat nějaké úplně jako kejkle. Tohle to je ale fakt jako speciální, tohle to je ORMko, které je v Django. Pak je jako SQL Alchemy třeba pro Python a je spousta jiných projektů bez tak, které já neznám, ale vím, že SQL Alchemy používám taky, ale já to moc nepoužívám, takže o tom nemůžu vůbec jako nic říct. A tam si myslím, že ten vyjadřovací, že ty prostředky vyjádření jsou ještě bohatší než tady. A tohle to je prostě součást webového frameworku. A pro ten kontext to jako splňuje všechno, já se v tom, nebo všechno, splňuje většinu jako potřeb, které člověk má, ne všechno. Je tam i sami nějaké agregace a tak, ale to fakt na to šahám málo kdy, to prostě nepotřebuju. No, tak asi. Já fakt nevím, kolik je hodin.